Dobrý den, jmenuji se Petr Hammerschmidt a dnes si řekneme, jak chovat Agamu vousatou. Agama vousatá je plas střední velikosti, který pochází původem z Austrálie. Obývá pouště, polopouště, hornaté oblasti a lesní části. Pro Agamu vousatou je typické, že má ploší hlavu, na stranách hlavy má takové osny, nebo i fousky se tomu říká, proto Agama vousatá, stejně tak i po stranách těla. Agama vousatá dorůstá zhruba 40 až 60 cm, s tím, že samice jsou o něco menší. Agama je živočich, který se pohybuje spíše po zemi. To znamená, že terárium by mělo být spíše orientováno na větší plochu dna. Zde máme zástupce firmy Exotera a jedná se o velikost 90 cm délka, 45 šířka a 60 cm výška. Takto velké terárium postačuje pro jednoho chovance či menší skupinu. Obecně platí, že čím máme skupinu větší nebo čím máme možnosti větší, to znamená, můžeme si dovolit větší terárium, tak ho agamám poskytneme. Agamu můžeme chovat buď to jako jednotlivce, anebo skupinku, kde vždycky v skupince je jeden samec a může tam být více samic. Samci dva se nesnesou, protože jsou velice teritoriální, takže vždy pouze a jenom jednoho samce. Volba substrátu pro agamy je poměrně jednoduchá, neboť ve většině případů volíme písek. Písek zvolíme takový, který je přímo terarijní, určený pro plazy. Je to z toho důvodu, že nehrozí nebezpečí, že by agama tento písek pozřela a byly by tam nějaké větší kousky, o které by si mohla poranit trávicí ústrojí a mohlo by to vést k větším problémům. Máme zde spoustu možností, jakou barvu zvolit. Máme variantu třeba červeného písku, pak máme moc pěkný žlutý písek nebo černý. Samozřejmě existují i jiné varianty. Pro dnešek jsme zvolili variantu černou. Písku tam dáme dostatek, minimálně tak 5-7 cm. Agamy se rády vyhřívají, proto jim poskytneme ideální podmínky. A to tak, že do terária vložíme různé úkryty, skalky, kořeny. Ty buď to můžeme koupit klasicky v pet shopu, ve Zverimexu, anebo je můžeme použít i přímo z přírody. Moc dobře vypadají i dekorace umělé, jako je například tady lepka primáta nebo třeba buvola. U veškerých dekorací dbáme především na to, aby byly pro agamy bezpečné. Dále nesmíme zapomenout na misku na vodu a také misku na potravu. Pro výřev můžeme použít topné desky anebo topné kameny. Topné desky se lepí ze sporů terária a vyhřívají veškerý substrát, to znamená písek. V případě, že použijeme topné kameny, umístíme je do terária, zapojíme do zásuvky a ten kámen nám topí zhruba na nějakých 35 stupňů Celsia na povrchu. Uvnitř kamene je teplota 50 stupňů, venkovní, jak jsem říkal, zhruba 35 stupňů, takže se nemusíme bát, že by to zvířeti ublížilo. Agama vousatá je denní živočich, proto je velice důležitý výběr osvětlení. Můžeme použít buď to celospektrální žárovky, které obsahují všechny složky světla. To znamená, tato jmenuje se Solar Glow, nabízí světelné záření, tepelné záření, dále UVA složku a UVB záření. UVA záření nám napomáhá k fyziologickým procesům, to znamená příjem potravy, optimální chování, to znamená taková fyzická pohoda toho zvířete. Co se týče UVB záření, tak to nám napomáhá přeměně vitamínu D3 a to znamená předcházíme tím nemocem kostry. V případě, že máme menší terárium, volíme žárovky s menším výkonem. Potom tedy skládáme jednotlivé zdroje světla a tepla. Zvolíme tedy třeba i tuto intenzivní žárovku, která nám dodává tepelné, světelné záření a UVA a kombinujeme to s UVB žárovkou, která se jmenuje Reptile UVB. Zase síla žárovky záleží na velikosti terária.
tepelné žárovky můžeme dávat do této lampy. Jmenuje se Glow Light a je uspůsobená pro žárovky s vyšším výkonem. Toto světlo je opatřeno speciální vrstvou, která přes den akumuluje světlo a během noci, když vlastně ten zdroj světla vypneme, tak nám stále září. Je to ideální i pro zvířata, neboť to imituje měsíční svit. Vířenou lampu můžeme umístit buď to přímo do terária, nebo ji umístíme na pletivo. Tento typ osvětlení, který se jmenuje Compact Top, je vhodný na světelné žárovky a na UVB žárovky, a to do maximálního výkonu 26 W. Do osvětlení Compact Top vložíme UVB žárovky, které můžeme kombinovat ještě světelnými žárovkami. Maximálně však do výkonu 26 W. Teplota v teráriu by měla být zhruba 28 až 30 stupňů s lokálním výhřevem až na 45 stupňů Celsia. Agama by měla mít možnost také se jít ochladit, to znamená, že máme určitou část, která je právě výhřevná, a pak druhá část, která je chladnější, aby se mohla ochladit. Večer vypneme všechny zdroje světla a tepla a necháme teplotu poklesnout na teplotu pokojovou. Potravu u agamy vousaté tvoří především hmyz, a to třeba cvrčci, kobylky, šváby a podobně. A větší jedinci dokonce můžou i malá holátka myší. Postupem času, jak agamy stárnou, tak podíl stravy převádá potom rostlinná strava, a to třeba až 70%. Můžeme dávat pampelišku, třeba i květy, rukolu, polníček, ledový salát a podobně.